předehrávaném utkání 14. kola první fotbalové ligy přivítala Sigma Olomouc pražskou Spartu. V nepříliš pohledném zápase mohl skóre otevřít Martin Frýdek, trefil však pouze boční síť Vaňakovy brány. V 58. minutě se dostal do velké šance Onderka, ale míč skončil znovu mimo bránu. Rozhodnout mohli domácí 11 minut před koncem utkání, holého střelu však z brankové čáry vyrazil Frýdek. Nakonec tedy Olomouc Sparta 0-0.